A já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Nuc. A dneska tady máme zase Get to the Top. A normálně teďka jsem si řekla, já jsem řekla ten název dobře. Já jsem si to řekl teďko taky, protože jsem si říkal, že tyjo, Maki to normálně řekla. Ona si ten název pamatuje. No dobře, nic. No, ale teďka upřímně, my jsme si teďka tady dali menší jako zkoušku, protože nám chyběly vlastně 2 minuty dokonce, když jsme se připojili. A byla jsem skoro v cíli, fakt kousíček, ale došel mi čas, takže bohužel nemám win. Ale co jsme tak koukali, tak zas tak dobří lidi tady nejsou. Můžete si všimnout, že Venda už je vlastně jeden z prvních, nebo dokonce první. Jo, jsem první, jaká holka mě tady se snaží jako dohnat, ale vůbec se jí to nedaří. Mm-hmm. Takže je to dobrý. Tak dobrý, já jsem teďka teda na zelim, jo, já jsem pod váma kousek. No ale teda je to tady takový trošičku divný, jako divně rozpoložený, teda musím se přiznat. No, koukám na to. Teď jsem spadl, no. Tam jakoby moc to zabečko jako nejde proskakovat. No, nevadí. Koukám na to tady, absolutně, teďka taky jako trošku tápu, kudy půjdu, nebo tak. Ne, zelená zase, bože můj. Je to teda pěkně náročné, teďko na přemýšlení. Ano, ano, 100%. Tady člověk ani nevyskočí, že jo, nahoru, když se to tak vezme. Jo, no. Tak, ale jedna dívka je stále přede mnou. A upřímně, to se mi moc nelíbí. Ne, už jsem první, dobrý. Cože, jak to, že jsi první? Ty vago, ona je fakt jako přímo pode mnou. Jo, já už jsem vešel cestu, dobrý. Tak už jsem spokojený. Jo. Dobrý, tudy, ano. Já vás ještě doženu, holky, no, v pohodě. Jo, pohoda. Co jste tam totiž trošičku předtím zasekl, no, teď jsem se zasekl znova teda. Ty vogo, tak teďka jsem málem zase to spadla. Jak jakože málem? To má být jako já. Prostě jsem spadl, že jo? Dobrý, zvládla jsem to. Nedohnala mě dívka a vyhrála jsem. Na to, že ještě zbývaly asi 3 minuty, tak jako good. Jinak teďka jsem se všimla, kolik máš pointů? Ty pointy se vždycky resetujou. Sakra. Jakmile se připojíš na server, tak vždycky se ti prostě dají nový jako voznova. Takže no, tak co to je? Já mám teďko 1037, no. Já mám 2409. No, to je za ten win, že jo, že jsi to vyhrála. Oh. Nebo jsem až tak dobrá, že mi to nechali. Ne, nenechali, Maki, běž tomu. Vždycky, když se připojíš. Mohl bys mi říct, že jo, ne, jsem dobrá, proto ti to nechali. Neřeknu ti to, to ti neřeknu. No tak to je ale svinský. Ty bys mi to taky neřekla. Takže, no, to je... co bych tomu povíš? Ach, že jo. Bys mohl spadnout, protože jsem tam položila minu. Jo, buď ticha, jo, spadl jsem. Ty taky, co? Jo. To máš za to, že říkáš něco, co má být jenom u tebe. Dobrý, už jsem se nějak zase dostala. O, tady někdo nade mnou je, jsem zahlídla koutkem oka někoho, že tam je. Jo, tudy já tam, ne, dobrý. Ale... O, takový kousíček, čau, Maki. Bendo. Nechceš, jo, dobrý, tak nic. Co? Já jim jakože třeba, že bych ti skočil na hlavu, víš, abych šel dál. Jo, tak, no to ne. Na velkou Makinu hlavu? Ne. Hele, zatím dobrý, ale furt ta ne, ty vogo, víte co? Já nesnáším tyhle ty neviditelné bloky. Jo, ty jsou takový napěst, no. Teďka absolutně nevím třeba, kde co je. Ano, třeba tudy budu skákat, protože se tomu chci vyhnout. Mhm. Já vůbec třeba nevím. Dobrý, tam jsem, jo, tady se nikam nedostanem, dobře. Ty holko, běž do hajzlu. Trochu tady pomůžeme, že jo? Já už jsem dál. To nevadí. Ne, pesvině! Ona ta holka mi skočila na hlavu a vyskočila. To je zmetek. Dobrý, stihla jsem to. To si. Aha, já už myslel, že to byla ona. Ne, já jsem si tam rychle postavila 2 krychle, protože to bylo brutálně vysoko a jedna mi nepomohla, tak jsem si tam musela dát ještě 1, ne. Ale dobrý, zvládla jsem to. To jsi měla fakt jakože jen tak, protože ona tam se najednou jako by dostala vejš, no. Ty jo, tak jako ty nevidíš, zatím musím říct zaklepat. Moc to nejde, ale dobrý, aspoň něco, že jo, doufám, že mi já teďka nezačne štěkat. Tak mi to jde.
A tady vidím, že máme takový dost zajímavý barvy, taková hezká poušť. Ale mně přijde, že to je daleko vyšší, než to bejvávala teďko. Jo, taky mi to přišlo, že to je nějakou vyšší. Možná jo. To zajímavé. Hele, zatím dobrý. Jo, čekám, kdy tam narazíme na nějaký, jak to říct, problémky. Špičky, a no například teďka já, a nebudu vidět Ana přesně, kam mám skočit. Jsem asi na blbé straně. To chcete všichni slyšet. Jo. Venda spadnul, jsem viděla. Ne, dobrý, už jsem zase zpátky, čau. Já jsem teďka spadla. To je dobře. Dobrý, ale našla jsem zase už dobře, tak jsem nic moc nenašla, stále, tak tady, jo, dobrý, už jsem se posunula dál. Seš první, Vendo. No. Jak se tam cítíš? A dobrý, já si tady postavím teď něco. Jo? Nebude to mina? Ne, vůbec, co? Takže budu muset teďka koukat pod svoje nohy, kam skáču. A já že, co to je mina? Co to je mina? Okay. To neznám. Maki, pověs mi, co to je. Ty to vlastně víš, ty to používáš. No, já to používám, to je pravda, vidíš. Tady jsem si to použila, já čau, Mendo. Sakra. Jsem blbě tady teďko skočil, no. Jo, je to mě mrzí. Zmetku. To nevadí, už jsem zase před tebou, vidíš to? Ne, nevidím, já na to nekoukám totiž. Ze zdola? Já na to totiž nekoukám. Jo, jsi si tím jistý? Jo, já nevím. Jo. Já se spíš ty jsi ale spadnul fakt někam daleko. Já jako. Se soustředím Maki spíš na hru. Dobře, dobře. A ty jsi ale fakt spadnul do prdele. Do no, prdele. Tak já jsem tím šel blbě, no. Pardon. Mhm. Já jsem teďka taky spadla. Až tak? No, celkem jako dost jsem spadla. Jo. To je nemilé, no. To je nemilé, dobrý, ale už jsem skoro zase na stejném místě. Ale nikdo tady nepoužívá moji minu, tak to je taky nemilé. Je dobře. To je škoda. Aspoň tam čeká na tebe třeba. Ne, v pohodě. Jak v pohodě? No tak já na svůj můžu šlapat, že jo? Sakra, já myslím, že ne. Ne, zkusil jsi to snad? Ne. No. Ale byla by sranda, kdyby to na tebe fungovalo taky. Ty vago, zase jsem spadla. Já spadla až dolů, takže super, já to kašlu. No tak tohle je opravdu... Úplně, já jsem dole. Ty vago. Jenom kvůli tomu, že jsem tam nějak blbě dopadnul a ta moje postava se prostě udělala jakože přímka a nehejbala se. Aha. Doprči, dobrý. Zas tak dolů jsem nespadla, ale i tak. Teďka tady jsem s jedním klukem. Ale vypadá to nadějně. Už jsem před ním, okej. Okay. Že vás vždycky tak potěší, když někoho předeženete. Ne, že byste mu to přáli, ale doprči. No tak teďka jsem opět spadla. Karma. To jsou boje. Jinak všimla jsi z toho, že tohle to není na čas? Je na čas, 150 tam je. Kde to máš? Kde máš čas? Nahoře. Já ho tam nemám. Jako doprčit zase jsem spadla. Hej, na fere, já tam čas nahoře nemám. Jo, já mám 140. 140? Tak pokus číslo 2. Počkej, co 140 jako sekund? Teda minuta 40. Já pane, jakých 140? Co? Ty vogo, tak dneska mega padám. To je nemilé, ale no. Ten týpek se taky nemůže moc daleko dostat. No a já vás doháním, všiml jsi z toho? Ani ne. Jak ani ne? Máš jako, říct. Že jsem si toho nevšimla. Jo, Vendo, vidím tě. Ne. Semus, doprčit, já jsem nezmáčkla. Space, nebo zmáčkla, ale pozdě. No tak to lež. No já taky. Takže v pohodě. Jinak všimnul jsem si, když já jsem si položil nějakou tu krychli, tak normálně nějaká holka tím procházela. Že tak je možný, asi... že to tam nemají. Cože? Že je možný, že to tam nevidějí. Spíš si myslím, že prostě to možná vyply, to procházení, že můžeš využívat ty ostatní. Je to možný. Což, co si budem, to je docela dobrá věc pro tebe, že jo, když to postavíš a nechceš, aby to využíval někdo jiný. To je taky pravda. Ale... Už se fakt pomalu dostávám k tobě. Máš 20 sekund. No, to asi už nedám, no, ale uvidíme. Tak tu nic. Já třeba nevím, kudy mám dál jít, no. Už vím.
Už vím, no tak to stíháš, co? Jo, na poslední 4 sekundy. Boha. Dobrý. Tak teďka lidi, jsem se mega zapotila. Proto tak. Si dám ještě jeden vin. Já jsem chtěl říct, tak to, aby sis dala sprchu. Jo, dneska si dám vanu. Dáme ještě jeden vin, protože moje velká postavička se mi fakt líbí. Tady máme krásné. Hele, tam je i daný nějaký žebřík, všem asi tam jsou dva žebříky. Nevidím. Tak to jsou moje dva žebříky, že jsem to asi už dala. Já je tam někdy použila, to je pravda, ale nenapadlo by mě, že tam budou jakoby daný celou dobu. Ne, to nebudou. Tak uvidíme. Nevím o tom, že bych viděl nějaký žebříky předtím, no. No já je vidím. Já jsem tam předtím dva žebříky dala. A vidím je. Dobrý, teďka jsem tam skočila. O, tak teďka hodně lidí je přede mnou. Měla jsem špatný start, ale to neznamená, že to nemůžu vyhrát. Já teda furt padám. Jo. Ale já se dostávám pomalu jako mezi první, ale tady jsem udělala nějakou... Tady musíme skákat. Tudy skočíme. Ano, už jsem na růžový. OK. Už jdu na černou nebo zelenou, nebo co to je za barvu, zelená to je. Jsme na zelené, půjdem tamhle tudy. Tudy tam nevyskočím, ok, tak trošku veš a tudy tam vyskočíme. Skočím na růžovou teď. Já jsem úplně skoro dole. Jo, to chcete. A kudy teď? No tamhle tudy tam neskočím a tudy tam taky nijak. Možná ne, tudy tam neskočím. Tak opět jsem spadla. Já jsem upadl zase, no. Nechci mi to začíná říkat, vysírat. Možná jsem tě viděla. Už mi ta hra fakt vážně vysírá. No dneska asi teďka. Teďka budeme mít asi jiný hovina. Vidím tam kluka úplně vepředu. Že jakoby v tom postupu tak tam někdo je. Má takovou tu divnou postavičku neroblocksovou. Už jsem zase na zeleném. Jo, tak tohleta, ne že by byla těžká, ale je těžká. Není to divně, ne že by byla těžká, ale je těžká. Dává to smysl asi, ne? Ne. Ale myslím si, že to všichni chápeme. Aho, jsem na růžový, posunula jsem se nějak někam dál. Tady to obskočíme, ano. Dáme to tudy, nedáme, tak si tam dáme žebřík. Tam vylezem. No hele, už tam jsou. Tak kdo to dal? Naomi, dívka. Ano, krása. Bohužel nedala jsem čtvrtý vin, ale ty tři viny by mi asi možná stačily pro dnešek. Furt se těším, až si to jednou zahrajeme jako na streamu, jo. Ale myslím si, že do třetice všeho dobrýho. Po pátý už to zkoušet nebudem, protože si myslím, že opět nevyhraju. Navíc... Vypadá to už teďka komplikativně, hlavně ten hořejšek, kde je to opět neviditelný, takže asi tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Třeba do příště si zopáknem všechny tři viny. Třeba možná, třeba taky ne, že jo. Třeba i Venda si dá, ten to asi ještě zkusí, tak uvidíme, jestli to dá, nebo já to uvidím. My si uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus.